Cože? Nebo nevím. No co jsi to řekl, že nejsi? Jako, že nejsem ready prostě. Dobře. Jdeme bez tebe, no. Oni už to fixnuli, že tam není jako ta jebná kombinace, nebo? Co jo, no. Ale pokud mám první kick já. Balan druhý. Taky bubny. Tohle byl můj kick. Ještě Jaggernaut to stunil, Egoist kickle. Toho Jaggernauta budu gripovat. Ne, ale byl grip, nebo na cooldownu, takže nechápu. Já se posros. Ty vole, ty jsi docela neslušný kluk. Jo. Chováš se ke mně fakt jako špatně. To je potřeba občas. Ještě ho nebrejkujte. Můžeš? Můžu? Jo. Gripneš si, no vlastně nemůžeš. Já ho kiknu a vy kikněte ptáka. Ale proč ten pt je dole? Mada ptáka. Zkusím jinak rozhoření kudám, zde je tam dungeon. Kus. To se rovnácká. Já jsem doufal, že jiný spec. Jo, takhle. Třeba auto ve zbraně, že? Auto. Tak do madr třeba? Na totálek. No tak. Nejas. Ne, do tempo třeba. To, jak to, že kástí tak rychle? Teď jsem ho kiknul. Taká záhadička trošičku. Nekiknul jsem. Měl silence. Sobě, nebo rychlej cast. Je dobrý rezán, to je ideální. Měl silence, víš, jako, jako, že jako, jako, ne. Jo, měl silence. Jo. Já bych chtěl pullovat bossa, prosím, s 5% HP. Na to mám nejradši, tak to na tvrdák. Dobře. Dýcháme, že? Pak musím totiž actually hrát dobře. Totiž. Jakoby, ok, on jde dobře. Okay. 10 do prepotchyň čekáme? Dojde zatím. Tak nikdy. 3, 2, 1. Je ve jednom bose. No, jakoby viděl jsem to už dneska. Prostě to nesmíš dělat ty pičoviny, no, jako, to je jediný, co tam... Tak to jsem se koukal asi na stejného masobraha. Jako on evidnul ty ady a proto evidnul bose tady v tom případě. No jasný, tě jadí, že jo, to posledná. Že to, že udělám. Vyjednul ty ady, protože, no, já ti to pak vysvětlím, se musím soustředit na ukrývání. Jo, takhle. Dobrej vojeb. Tak si čuráček, fakt. Tady ho máš. Já totiž jsem tvůj kamarád, víš? Já nevím, kdy to tam dá. Záda, vle. Jestli někdo breaknul adu, posral mechaniku, tak já to tady za vás musím žehlit. Aha. Jo. Já tady něco hraju. Jo, to jsme viděli ve freeholdu, blbečku. Fakt ne, promiň, debílku. Tak se rozhodni. Debílku. Jako je náš evergreen tady. Jsi nerozhodnej tank, no prostě. Jaký?
Jak nerozhodná? Hej. My jsme kamarádi, jo? No to rychlý kamarádství. Rychle nabil, rychle pozbil. Že tady na to dalšího jako nepoužíváme jako vůbec nic, jo. A to chceme, jo. Jako, to chceme jako hrát jako jednu mapu, jo? Ne, ne, ne. Zabijeme totem a pustíte se do Honorgarda. Kto, jakmile bude nějakých 50%, připojují ty dvě mopky, co chodí, jo? Takže to vlastně nemá úplně stejně, nebo sfejra. Ne, jenom jednu látku zabijem. To zabít totem. A se odpalte do toho Honorgarda potom. Dej tam distrakt, jestli můžeš, prosím tě, na ty dvě mopky. Tak, já ho stunnu. No, a co teď? Chce zabijet Honor Guard. No. No. A? A potom ti dál vysvětlím další postup, jo? Protože já se teď musím strašně soustředit. Totiž musím něco hrát, víš, a nemačkám. Co to mačkáš vlastně? Envenom, ok, dobře. Ty mačkáš dobrý talent. Snad to nebyl Quaking. Ne, jak to by mohl, vole. Myslíš, že by jako... Že by po týdnu se hitovali Quakingem? Ne. No a co teď jako? Teď se hodí Flera doprava. Zatrapuje se tam ten infestnutej. Dobře, ale bude se Egoi se koukne, kde je ten stalker, co chodí mezi stakema. A když bude dobře, tak ho pulujeme. Já jsem čekal, že to chceš jako činovat. Mám ho pulnout já, nebo? Ne, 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 pojď. No, jako, tady až, tady, pojď. Tady toho stalkera potřebujeme. Kde? Co myslíš? O, jde zleva doprava teraz. Někde tady? Už tam je, teraz. Jo, naši. Go, jste, go. Prosím, dokáz tím, jo. Pejnu. To ten stalker tamhle. No už jde, myslíš, že mám jako pět rukou, ty jde, no a dost už, fakt. Tohle plušný stoník, tak. Plušný sluník. Plušný stoník. Mám další kick. Smutný. Kiku další. Dobře. A teď úplně, teď se vám zachránil dvě truly, blbečci. Fakt. Pak mi poděkujete a goldy do banky. Padne 19 King's Test, to já ti poděkuji. Jo. To bude šrejno, že jo. Můžeš se prosím tě naučit dispelovat poison nějak? Jo. Co jdi za trenérem? Do Gčka k dispel trainerovi, jo. Jakoby podíval se u trenéra fakt jako důkladně. Kdyby trenér ještě existoval, tak možná. Jakoby existuje, posílá mě do Kvázoli, nebo... Ty dva poison jsou jako celkem dobrý. A ty jakoby zvyšují nature damage jenom, jo. Takže když máš s tím Honor Guardem, víš, tak... Ano, přírodní damage. Natural. Takže ve výsledku to nedělá nic, když nemáš Honor Guarda u sebe, nebo nedostaneš bol. Tím pádem vlastně ten display úplně... Jdeme rychle, pojďte. Není tam, nemusíte úplně hagovat levou stranu, ale... No, jako kvůli tomu, ten zůj. Co se jako třeba? Jdu ten pod bossem třeba. Já jsem levej. Můžu? Já dám to vpravo. 3, 2, 1. Nikdo ten za... Jsem to pověděl. Zadní nikdo nemá. Zadní jakoby zadní. Myslel jsem si, že jsem si vybral dobře, no. Vždycky jsem tady, ale bohužel. Tentokrát tam je někdo, kdo má actually damage. Tak... Bacha nezab... Snad není lopat, ale tak... vidí, že to ještě není k tomu. Tak potřebuji taky pomoct. Já ti jdu jakoby pomoct, dobře. Už tam casting koupí Bloodrinker. Já už jsem ready. Můžeme zabít. Těž. Tak to zabijte, no. Tady nedáváme Bloodlust. Kliknem bossa. Jo. Jenom kdyby zdal I-beam, tak přič, já to kliknu. Jo. Většinou to teda vidím, ale...
No, kikni, taky kousám. Dobře. Vadí, že třeba nepoužiju nic? Nevadí, ne? Když to bude o tolik silnější na tom dalším peku. Třeba používám na totem, jako. Jakoby, ale Vendetu bys měl použít podle mě na totemy, ne? Pokud bys si měl. Jsi na teďka. Jo, to jsi udělal dobře, stejně jako na AOEčku nedělá nic, ne? No, ne, no. No, to jsi udělal dobře. Já dám Vendetu na toho jednoho infestnutýho právě předtím ještě. Jo. Jakoby dál se mi nechce, no. Mám nulový damage tady. Se postavíme nějak normálně a ty tady ke střelu. To zabijem už tam. Vyměňuji peta. Ready? Aha. Kam jde? To byla kvěfou. Doleva víc, ne, bacha na spory. Víc doleva, no, víc doleva. Dobrý. Koukni mi, kde jsou. Jdu dolů, takže jsem někde v prostředku. A úplně dolů na schodech jsou. Jo, jsou. Já jsem kontrol, je tam. Bubne. Kliknem toho, co jde. Jsem plošný stůl na první kásty. Už teraz chceš? Na ty první kásty. Je kontrol, je kontrol. Aha, teď. Jak jsem dal reči, já. Nevadí. Buf může kliknout? Topku. Nebo ne, no. Co se nedělá? Pro mě asi nejdůležitější kliknout ten hex, co jednou kam. Takový můj skromný názor. Tohle bychom taky měli hrát až s tím ptákem, ale bohužel tady máme toho žutýho. A toho bílýho taky. Tak a ty jako jsi bez many? 30%. Tak. No, halo. Vy dva peky ptáčků nebo raptorů, hotovo. Můžeš hned, ale. No ne asi. Ty bych ho čekal? Tam bariér. Další bude darkness, na další pack ne tady. Dobrý, máme tady debílky, pinoty. Kde ji potřebuješ? Teď už ji potřebovat nebudu. Už ji nemáš. A ty stejně nechceš tady v tom dungeonu, že? Já bych kontroloval, nemáme na to sebe. Pusy. To bude darkness. Kastí? Já jsem stunnul. To se breaklo jak, jako? Nemám tušení. Díky tam nebyl, takže... Pojedu CC break. Já cítím nějaký auto, tak. Au. OK, dobře, chápu, že ten low bridge. Akorát jediný co, tak budeme toho ptáka hrát buď cestou na schody, nahoru po tom klástově, anebo ho nabereme nějak, nevím, dohromady. S něčím. Asi spíš potom. Myslím, že to byl nějaký break, nějaký kontrolu, když jsem se snažil kikovat. Co tady máme? Vlastní selfie, jo, tady budou. Distract. Nemám nic. Za 3 sekundy. Puštím. Bojím. To pak hráme, jo? Tady dáme prison, na tady to rošu infestnutýho, hráme raptory, potom hráme dva infestnutý dohromady. Obnovíme? Nice. Bloodstone.
Ale tam bude potřeba sám posilu za. Můžem nebo pěš? A jo, můžem. Jedu. Není tady míň? Po jednoho? Uvidíme na konci. Sám dozadu. Potom tam hodím drapu. Můžem sap, ne? Jo. Vezmu drapu. Imprezen bude končit. Za 10. Tak ho obnov ještě. Ale. No. Přišel jsem vás podívat. Někdo si nehlídá duration, Peta, co? Já jsem vám ho chtěl ukázat. Vy jste zapomněli, pěkně, jak vypadá. Pěkně. Dobře vypadá, no. Když si ho ochočíš, tak je normální. Když se pustí, jak začne na nás blade. No jo. Já nechám, proč jako nebleje třeba teď, jenom stakuje. Kdo uhoří? Pet. A tak on nemá vlastní hlavu. Bereš teraz ten velký pek, či? Jo. Jestli máš metu, tak ji tady vypust. Jo. Pomoc gripa. Co? Jo. Kliknout, jo? Jsem kliknul. On to prostě zmizelo. Jo, on to nejde, to musíš brát úplně jakoby brzy, no. Tohle je Payna. Ty vole, ty jsem do toho vběhal. Můžeš Petr, prosím. Tohle třeba nechápu, tenhle damage. Vždycky to tady dostanu a nechápu, co tady, jestli to jsou ty... Můžem hnat? No to bych ti radil. No tak, musím hnat. 3, 2, 1. Trapa blind. Ja. Tak jsem v charge. Byl zvyklý na tu minulou taktiku. Se jdu tady postavit. Já taky. Vykuf věděl. Za 3. Co to bylo? Jsem si tě nevšiml nějak u toho. Co se stalo vedle toho, mně to přijde vyžra. Tohle blind, to je ona další hora. Pozor, nevyberte. Viděli jste dneska, jak se Maslo vzal tu dotku a pak mu vypršela, když to začal kástit? No. Je dobrý. Teď bohužel budeme na to jedno ptáka, ale to asi... Ty gufka, on to on mě snipuje, jakože fakt na rově. Jo, ale o čem mluví třeba jako. Tak ten jasný. Pojďte, můžeš prosím zmizet, děkuju. Ten ad, co tam byl? Já jsem to neprošel. Nevím. A co teď hrám teda?
Teď hrám jenom ptáka a jdeme na schody, tady to distraktní, prosím tě, co stihneš, nevadí. Aha. Release. Mě to zabilo na spawnu třeba. Release. Jo, dobrý, mě to zabilo na spawnu jenom, já jsem tady. Rift to chest. By byl celkem problém, kdybychom ty dvě mobky zabijeli klasicky, když umře. 25 vteřin na peta. Musím se dostat nahoru. Jakoby? Takhle. One day. To zvládneš. Jo, to jsem měl... To bylo... Ty měl že to zabije Goofa. To by bylo dobře. To za 30 máme bladla, zdáme potom, jo? 3, 2, 1. Mám si nechat bimonády, alebo... Jo. Já čekám s kůlenama, no. Na co, na bloodlust nebo na ády? Belko? Mě neumírej. Byl quaking. Jo, takhle! Na mechaniku hry to hraje, to házíš, viď? Blbečku. To byl quaking s někým. Jo, takhle. Takže ještě na někoho to házíš, Jo. Ne, tomu rozumím, quaking. Když je někdo pěkně snipe ve dveřích třeba, ve Wakecrestu. Nejlépe dva, tyjo. Čím to asi bude? Že hraju s debilkama. Nebo třeba Markou. Ne. No jako neměl jsi no, prostě. Neměl jsem jí? Neměl no. Jakoby, dejte tam stun, anebo... Jo takhle. Můžeš. Já je zpomalím. Rebuff. Máme už jenom sakra minutu na těch 17%. Nechceš vybrat nějaký pavouky? Jakoby, proč? To jsou na jedné straně jen. Jako to máme právě hrát, že jo, hrajeme to dobře. Až na Goofa teda. A tebe. Určitě to bylo. Já jsem neumřel. Já jenom bych vám chtěl jako říct, že důvod, proč to máme na dvě, jo, je ten ad tam. Já jsem třeba jako umřel na heal teďka. Asi to nějak pomohlo trošku. Jo, na heal. Tak si pojď, co mě zabilo? Zabilo 18 underrot, takže tak to se ničeho. Shit, tam jenom spít na tom trinketu. Proč padají jenom ty based? Madrlo 19. Jo. Ale ne. Takže asi ale. Takže snaha byla zbytečná. A co máš ty jisté, co jsi vyhodil? Jo, vyhodil. Nevyhodil, mám madrlo.